strategie do budoucna spočívá, jak už jsem zmínil, v akcentaci nejenom produktu jako takového, ale rozšířeného produktu, především se zaměřením na mobilitu. To znamená ne auto primárně pouze a jenom vlastnit, ale využívat služby s tím spojený, případně auto si pronajmout nebo využívat služby typu car sharing a tak dále. Dále to těžiště bude v oblasti digitalizace, provázání vlastně auta s celkovým životem a příběhem toho člověka jako osobnosti, protože budete moci si přes váš smartphone s tím autem jednoduše spojit vlastně a využívat několik možností a několik aplikací, jak to auto a vy jako člověk s tím autem komunikujete, z čehož zase bude těžit jak zákazník, tak ale značka. No a třetí oblastí bude potom oblast vůbec alternativních pohonů a elektromobility, což je velká věc, která se kterou se potýká celý automobilový sektor, by se dalo říct po celém světě, ale samozřejmě i Volkswagen díky vlastně některým výzvám a i aféře vlastně Dieselgate, která proběhla loni a nějaký míry ještě stále probíhá nebo není uzavřená, tak akceleroval vlastně veškerý tenhle ten vývoj a do budoucna i Škodovka bude přibírat nejeden z řešení nových, který pro v oblasti elektromobility a alternativních pohonů, které momentálně VW Group vyrábí a Škoda auto z nich samozřejmě bude dále těžit také. S příchodem nové Octavie, posléze Fabie a loni nového vozu Škoda Superb, tak i s Kodiakem, s tímto velkým SUV, tak Škodovka představila nový designový krystalický jazyk pro to, jak chápe pojetí designu jako takového. Pod taktovkou pana šéf-designéra Josefa Kabaně a už primárně to je pro Škodovku určitý krok dopředu. Ty auta jsou líbivější, jsou emocionálnější, by se dalo říct, a je po nich momentálně velký hlad, velká poptávka, když teda pominu Kodiaka, který na to trhu ještě nebude a není, ale po všech ostatních modelech, který se zmínil, tak vlastně ta poptávka je veliká. A to si myslím určitě přispělo, ten design jako takový. Druhá věc, která si myslím zákazníka určitě zaujme, tak je všecko to, co ke Škodovce patří. Jo? To znamená to, co on tam primárně očekává, kvalitu, preciznost, pohodlnost, spolehlivost, tak tam bude a navíc tam taky budou ve větší míře, než tomu bývalo předtím u ostatních modelů, nové technologie, nové asistenční systémy a konektivita, která je důležitá, vlastně to, co se zmiňoval těch smartphonů, znamená napíchnout si auto takzvaně přes smartphone a využívat jeho funkce, otevírat si třeba smartphonem auto nebo zamykat nebo spouštět topení na dálku a tak dále. To všechno vlastně nový Kodiak bude obsahovat. No a v neposlední řadě to je bez pochyby způsob, jakým to auto vlastně uvádíme na trh a komunikujeme, dalo by se říct, už rok dopředu, což nikdy předtím jsme takhle nedělali, i s využitím nových digitálních médií a s využitím sociálních sítí, kde se snažíme vlastně už s předstihem několika měsíců zaujmout potenciální kupce i ze segmentu luxusnějších značek, ať už to je Volvo nebo BMW, případně jiných, a oslovit je, protože to je jejich prostředí, ve kterém se pohybují. A v tomhle ohledu si myslím, že se určitě máte na co těšit.